Já si tam tohle videa. A já jdu teď spát. Já nemůžu pochopit, že já mám 44 odběratů a hned to, nebo 45, a ono to, nevím, kdo mi to dělá, ale ono mi to hned stoupne na 43 odběratele. A nevím, kdo to dělá, protože ale mě to strašně vadí. Nevím, že jsem strašně závislá na odběry, ale že prostě nevím, kdo mi to dělá, jako já si myslím, že to je moji kamarádi, že to dělají asi na schvále. Já prostě nechci, jako, nevím, proč to dělat. Bys tady nech na ty postely, jo? Jaký dopis? Na postel. Tak to tam nech. Dopis? Jo. Takže tak, a jenom... Nevím, takže... Nevím, prostě... Nevím, kdo to dělá, že... Já mám 45 odběratelů, ale hned to stoupne na 43, takže jsem z toho zklamaná, protože já myslím, že někteří z vás nemáme, máte rádi, ale nějaký dva lidi mě nemají rádi. Samozřejmě, že už bude jiná kvalita videí, že už bude srandovnější a tak dále. Takže papa, doufám, že se vám to stává taky, nebo ne. A chtěla jsem vám říct. Dobrou noc. Jo, dobrou noc. Pa, pa.